Takže Indie zase jiný pravidla. Jsme v 6. patře a nejsou tady prostě tyhle zábradlí. Jestli tam spadne telefon, tak je na stračku, jestli tam spadne, jak jsem v Rakvir jedu domů. Normálně rovnou na stavbu do hlíny, do příkopů. Takže natáčíme na vrcholku hor. To bylo jako docela blízko, mě připadlo, si myslím. No, přišlo, že je dobrý, ale... Let's do it! Let's do it, brother! Have fun? Yeah! Tak jak ti je? Kámo, to ti propíhne pod paží, daj na pič. Mám radost! Já mám splněno, tyjo, natrhl si zadek! To vám řeknu. Máme před sebou ještě jeden let a doufejme, že pak už jsme ve finální stanici. Tak máme před sebou ještě jeden let z Dillí do Aizálu a tam už na nás celá crew čeká se štábem a jdeme už dneska natáčet, takže teďka máme kolik? Teďka máme 8 ráno a od 2 natáčíme. Zapadá slunko v 5, takže máme 3 hodinky. Takže musíme dohnat to, co jsme nestihli za poslední dny. Takže Indie zase jiný pravidla. Drony jasně na palubu, musí dolů. Zaplatili jsme si hezky za kolo, za tašky, protože tady je limit jenom 15 kg, ne 23. A já mám dohryzaný nohy od něčeho, jak magor v noci, takže... První příchuť Indie. Tak, takhle to vypadá, když se letí s kameramanem. Mana. Pár baterek, pár droníků, pár těl, pár objektivů, další, prostě dobrý. Tak doufáme, že poslední let do finální destinace. Je to tak. Letiště Tomáši. Ty vole, já ti děkuji. Do letiště. Finální stanici v Aizálu, máme vše a jdeme rovnou točit, takže teď to teprve začíná. Tak tamhle je východ z letiště a tady už to vypadá asi tak nějak jako takhle. Ty vole. Normálně rovnou na stavbu do hlíny, do příkopů. Totální bomba. To se vůbec nedělá dobře, kámo. Vůbec takovýhle můž, tak to vole. Ty krám, to jestli bys nám vyložil, kámo, tak letíme pade dolů normálně. Tak, jsme na jedné lokaci, kde vlastně se máme sejít s lokálníma sportovcama, bikerama, skaterama a tam budeme něco natáčet.
No a pak se stavat kola a chystat se na zbytek. Tak, teď to bylo teda pěkně hektický. Jsme přiletěli do Aizulu, nebo jak se to říká vlastně, to nás tady o tom poučovali, tak jsme tady, měli jsme nějakou rozpravu s lokálníma riderama, koukněte za mě, jak to vypadá, nádherný kopce a tamhle vlastně v tom městě, jak tam by se měl po případě v budoucnu někdy jet závodnického sjezdu a to ještě uvidíme. Každopádně teď jsme tady byli s klukama, kecali jsme asi 2 hodiny, stavili jsme moje kolo, dělali jsme nějaký záběry, fotky. Vytřískanej mozek mám jak nikdy a teď si jdeme konečně s klukama na hotel oddychnout. A pozor, zítra vychází sluníčko o 4 hodiny, takže stáváme 2.30 a jdeme na východ sluníčka. Takže začínáme a začíná to konečně už i s natáčením, s kolama, ze vším všude, jak to máme rádi. Takže buďte u toho s náma a jdeme na to. Stěhuj se spokoje, nechtěl jsem dát. A ukaž, co to tady má. Tady je normálně největší unikátnost z celého revíru je to, že tady jsme v 6. patře a nejsou tady prostě tyhle zábrny. Jestli tam spadne telefon, tak je nastavíš, jestli tam spadne, já jsem v rakvi, jedu domů. Jak říkají Poláci? Kurva. Kurva. A prostě je to úplná normálka. Takže... Ale indická, tyhle, to je... Ty vole, já se bojím furt, že tam spadnu, já se normálně držím zdi. Tak, máme večer. Na zítra mám nachystáno, všechno ready. Tak, bágli, výhled, krásně na benzinku. A je čas jít spát, protože jsem úplně vyřízený. Zítra stávačka 2.30 a jdeme konečně provětrat kolo. Takže dobrou. Hoši vole, vy tady jste v brýličkách ve 3 ráno, vole, na pick-upu. Vole, tak jsme nekašli. Asi ty vogo, kolik? Hodinu a půl autem. A teď půl hodiny stáli offroadem a teď šlapeme posledních 10 minut nahoru. A bude to hustý asi ty výhledy. Je nás tady asi 20 teda. Takže natáčíme na vrcholku hor. Ty vole, jezdí se tady úplně na slepca ve vysoké trávě. Jede 40, nic nevidíš, jenom čeká, jak na to je vybavný šutr, nějaká větev, nebo třeba kobra, takže boží. Ale výhledy jsou topový. A řekni, ať tam udělá ten prach, kámo. Jo, jedu. OK, action! Jak ti to připadne? Jak ti to připadne? To je to dobrý, ale oni se tam prostě na poslední chvíli šli stopnout.
To bylo jako docela blízko, mě připadlo se. No, oni přišlo, že je dobrý, ale oni se tam prostě z ničeho nic, jak jsem zakřičel, že... Tyhle jsou tam, no. Tak oni se tam vběhl. Tam. Mahindra, vole. Mandarinka. Co tamhle ten vole má s tou kanonádou, vole? To je dobrý. Jak ti je? Tak jak ti je? Kámo, to ti propíhne pod paží tady na pič. Kámo, to je třeba na kolo široký, ty vole, cesta. Uj. Ty krávo, fakt tomu, kdyby ruplo v řepě a poslal to dolů, tak jsou úplně všichni hotoví. Že on jde fakt nahoru ještě, jo. To se zbláznil, chábr. Kámo, au! Pičo, aaa! Ty debile, ten mě dal strašně, vole. Já jsem mu něco provedl asi, tyhle borcovi. Do hajzlu, co to tady jde za kovolky. Piči! Pocha, drž se! Drž se! Pičo! Hej, stop! A pro... Počkej, a proč my jsme chodili, když to můžeme dojet? Já jsem dostatil. Mám radost. Já mám splněno, tyjo, natrhl si zadek. To mám řeknu. Thank you, sir. Okay, bad. Okay, coming. Nazim, batana kab ye log ready hain, fir yahan se bhejenge. You don't stop. That's life. That's my life. Yes, sir. I will hide. I'm just dying in your arms tonight. Da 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 da. Chceš ti odstartovat z ruky? Tak jsi postal? No tam ne, to dáš toho do piče a takhle startu pořád. Já startuji tam z toho trávníku tamhle. Začni za náma, jo, vojdo. Jedeme. Co? Okej, tak a... Ne, dál, vole. A pojď. A jak to mám udělat, když jsou tam ty lidi? GoPro stop recording. Yeah. GoPro stop recording. Okay, so first trail ride in India, right? Yes. That's cool. And that we call this a ridgeline trail. Okay. Let's do it. Let's do it, brother. Have fun. Yeah. Yeah.
Didn't see it coming. Yeah. Yoo-hoo. That's a tricky one. Rolling and action. Action, good to go. Musím říct, že se mi ještě nikdy nestalo, že bych v noci spal pouze 20 minut kvůli jetlagu, ale prostě se tak stalo, protože jsme stávali 2:30 a šli natáčet na kopec, kde jsme lítali strašně moc prostě kiláků. Já jsem najezdil snad nějakých 18 km prostě jenom za tu ranní session, takže to tání palba. Pak odpoledne jsme se vlastně přesouvali z jedné lokality asi 3 hodiny na další lokalitu, kde jsme zase něco natáčeli, spíš takové jako detaily, věcičky, ale i ty blbý detaily mě úplně vyšťavily, takže já jsem hotovej, tímhle s tím to ukončuju a zítra nás čeká to, kvůli čemu jsme sem přijeli, a to je natáčení města tady v Aizulu a máme za sebou i procházku tratě, která potenciálně bude v budoucnu tady městský sjezd s největší pravděpodobností a musím vám říct, je to fakt brutalita. Takže zítra jdeme rovnou natáčet a myslím si, že se máte na to těšit. Takže ani rozloučit se s vámi nedokážu a místo těšit řeknu češit, takže pojďte se těšit a zdar.